Stejně jako všude jinde ve světě, máme každým rokem skvělé hry i u nás a často se z toho vyklube něco úžasného. Rozhodl jsem se tedy, že se dnes podíváme na ty nejlepší české hry za uplynulý rok a vyberu vám ty, které se mi zalíbily nejvíce a na konci se podíváme i na ty, které rozhodně měly dopadnout lépe. Předem vám ale říkám, že sem úmyslně nedávám hry, které vyšly teprve do Early Accessu. Ne, že bych takové hry podpořit nechtěl, ale v průběhu hledání jsem narazil na to, že je velké množství her z našich krajin, které nejprve vyjdou do Early Accessu a až o pár let později vyjdou kompletní. Teď už se ale tedy usaďte, dejte like a jdeme na to. Pokud jste fanoušci retro FPS stříleček, tak jste určitě museli slyšet o Hrotu. Ano, ano, ta hra nevyšla tak úplně tenhle rok, avšak poslední kapitola s podtitulem Gastroskopie dorazila letošní jaro, uzavřela příběh hry, tím se stala kompletní a opustila Early Access. Podle mého skromného názoru je to nejlepší hra za tento rok a jedna z nejlepších českých her za poslední roky. Hra má skvělý vizuál i audio. Příběh je zde taky, i když jak už je zvykem u retro stříleček, hraje spíše vedlejší roli. Má skvělou a extrémně nízkou cenovku a pro ty, co na radě platí, má i demo zadarmo. No a co je asi to nejšílenější, na tak dobré hře dělal jeden člověk. Hra si dělá srandu z předchozího režimu, nabízí velkou variaci zbraní a nepřátel, neuvěřitelné množství secretů a easter eggů, skvělý design jednotlivých lokací a to jak těch reálných, tak těch smyšlených. Z hlediska optimalizace na tom byla už velmi dobře před 2 lety a zkrátka hra je prostě tak dobrá, že na ní nedokážu najít jediný zápor. Na hře je zkrátka vidět ta láska k videohrám a jestli si nějaká hra zaslouží být zmíněna jako první, tak je to právě Hrot od Zpěti hněva. Další hrou, kterou si nemůžu dovolit nezmínit, je Bzzzt. Stejně jako Hrot, je to hra s vlastně krátkým, jednoduchým názvem, tvořená jedním člověkem. Skoro to vypadá, že na to, abyste dnes udělali dobrou hru, to musí dělat jeden člověk sám. V tomto případě se však dostáváme do vod plošinových skákaček, kde by vám z českých vod mohl být velmi dobře známý Black Hole. A nejde to říct jinak, tohle je další desítková hra. Příběh je docela jednoduchý a jednoduše řečeno je to vlastně boj mezi dobrem a zlem. Ve hře probíháte 52 úrovní a každá je něčím trochu jiná než ta předchozí. Ať už to jsou různí nepřátelé, pasti, překážky, vzhled úrovní či tempo samotných úrovní. To, v čem je hra opravdu skvělá, je ten pocit, když se vám podaří proběhnout úroveň a u toho sledovat, jak tam kolem vás všechno exploduje a vy se mezi tím vším chaosem proskáčete do konce. Hra má chytlavý vizuál s roztomilým robůtkem, skvělé audio, na kterém autor Karel Matějka spolupracoval s Martinem Lindou a co je nejdůležitější, skvělá hratelnost, která vás chytne a už nepustí až do konce hry. Za mě Karlu Matějkovi tak nezbývá nic jiného než poblahopřát k úspěchu a my už se jen podíváme na nástupiště, kde čeká Last Train Home. Sice až třetí, ale neméně důležité. Last Train Home vypráví příběh československých legionářů a jejich osudů během první světové války. Příběh sám o sobě sice není vyprávěn s historickou přesností, avšak tu pak následně můžete hledat u zbytku hry, ať už to jsou historicky přesné zbraně či samotná lokomotiva, ve které budete s legionáři trávit většinu času. Hra to má na rozdíl od prvních dvou her poněkud složitější, protože nestaví na jednoduchém principu a tak je potřeba hře věnovat mnohem větší pozornost a úsilí. Hra se dělí na dvě hlavní části, z nich jednou jsou boje a druhou je pak správa samostatné lokomotivy. Hra ovšem počítá s tím, že ji může hrát i méně naruživý hráč a tak má obrovské množství nastavení obtížností. A nejde jen o samotných 5 úrovní, ale i o to, že si ve hře můžete nastavit téměř jakoukoliv drobnost, která vás napadne. Hra mimo skvělý gameplay a kombinace z prvního pohledu dvou nesourodých žánrů vyniká i grafickým kabátkem, skvělou optimalizací, veškerým ozvučením a něčím, co už z her téměř vymizelo a tím je český dubbing, který vám dá vzpomnout na staré časy, kdy vojákům jen budete pořád něco klikat, abyste slyšeli to, jak hláškují. Na rozdíl od dvou předchozích her má už nějaké ty chybky, ale je to dáno hlavně komplexitou titulu a mě nezbývá než smeknout pomyslný klobouk studiu Ashborn Games za tu parádní práci, co předvedli, zvlášť protože pro většinu vývojářů z týmu to byla vůbec první hra. Alespoň jako rychlé bonusy z těch lepších přihazují hříčku Cardbob, Factoroids, což je takové Factorio jen, no, chápete, na asteroidu, Calcium Contract či The Grey Man. Dále určitě ještě nebude na škodu, pokud vám připomenu 2 nová DLC do trackových sérií od studia SCS, a to West Balkan do Euro Truck Simulatoru a Oklahoma do American Truck Simulatoru.
Určitě ale budete souhlasit, pokud se ještě ohlédneme i za projekty, které nás klamaly, a to od Bulánků, které dostali už nálož hejtu před vydáním plné hry a po vydání v tom hráči jen oprávněně pokračují. Army Reforger, která stále má velký problém s umělou inteligencí, která nezvládá ani některé základní úkony, a poslední Crime Boss Rocky City, který vyšel s problémy a vypadal, jako by peníze šly na vývoj hlavně do najetých herců. Později se z toho nakonec vyklubala jen další tuctová průměrná hra, která upadne v zapomnění. Je ale dobré se mít na pozoru, protože na dnes uvedených příkladech můžete krásně vidět, že i české AAA studio je schopné vyprodukovat brak a pak vás dokáže překvapit maličká hra, za kterou stojí jeden člověk, kterého pohání jen láska k hrám. Člověka zkrátka baví hrát videohry a o to je pak zážitek lepší, když si uvědomíte, že za hrou stojí zlaté české ručičky.